Na začátku října proběhl v Olomouci 5. Luklův kardiologický den. Samotnému kongresu předcházelo vzdělávací odpoledne pro širokou veřejnost. Odborný program lékařů i sester sledoval nové trendy v kardiologii. Velký ohlas u účastníků konference měly živé přenosy zákroků z operačních sálů Olomoucké fakultní nemocnice. Motem letošního ročníku je snaha o integraci. Nutnost vnímat kardiologii v kontextu jiných oborů, neboť příčiny kardiologických příhod mají široké souvislosti spojené s obory vnitřního lékařství. Uvedl Miloš Táborský, přednosta první interní kardiologické kliniky.